Vidím vás u ďalšieho videa, tentokrát z hry Minecraft na nejakém survival gamesu společně tady s... Můžeš se nám představit? Představ se nám. Já jsem Master of Dagger, rád hraju Minecraft. Ano, Master of Dagger je to můj vědný fanoušek a... Mě vyžrali všechny ty česty. Mě taky, já nemám vůbec nic. A jsme tu na survival gamesu. Hele, mám houbovou polívku. Pozor za tebou. Mám houbovou polívku. Jednu. Jau. Nech mě. Jau, jau, jau. Au. Už jsem Tak prohrál. jsme na tom stejně, tak to byl. To jsem strašně šikovný. Tak jo, kam jdeme teďka? Pětka, tam je jenom jeden člověk. Pětka. Do areny pět. Kde máme pětku? To je 4, 6, 2, 5. Tak. A to je pěkná, hele, ta je Já tě pěkná. vidím. Já ne. Já tebe Tak ne. se Jo. otáč do Jo, zádu. tamhle seš, už tě vidím. Jo. Ech, jo. Když tak napiš SG vote. SG... Vote? Jo. Napsal se ti vote to Jo, start. jo, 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 to vidím, jakože jsi vidím to. volil, že už se bude startovat, když to je málo lidí. To je teďka fakt málo lidí. Teď pořád. Ach jo, takže jsme tu na Survival Gamesu, což já jsem v tom strašně levej. No Já taky. já myslím, že jsi lepší, ale... No, ne. Ani ne. Já třeba, když hraju sám, tak skončím poslední. No to nevadí, hele, ty to aspoň hraješ. Jo. A teď vlastně mám... Teď bych chtěl vlastně říct něco zbylým fanouškům, pokud byste rádi se mnou něco chtěli natočit, tak mi napište, buď na Skype, na Steam, nebo na e-mail, všechno budete mít v popisku videa. Kde jsi houbičkář? Ta, tady. Já bych chtěl vidět, jak dělají ty smajlíky. Mě nejde napsat smajlíky, jak to... Napiš Už Arena 5. to jde. Arena 5. Asi se tu objevil další fanoušek. No, to tak vypadá. A mně se trošku laguje. Blablabla. Už je to dobrý, jsem. Asi. 19 lidí. Jo, tak až bude 20, tak už to bude odpočítávat. Jo, tak to je dobrý. Ještě posledního potřebujeme. Zase nečekáme 2 dny. No jasně. Au. No, už se někdo připojil, takže 20 vteřin se bude čekat. Worksík.cz se připojil. To je dobrý jméno. 10. Jo, já ho tam vidím, a bacha, je to 5, 4, VIPčko. 3, 2, 1, jedem. Mám dobrou výbavu, ale hodně jídla. Mám plný inventář jídla. Jau, kam jsem se to spavnul? Ale 2 jabka, to někdo nechal. Sakra. Nenechal si něco v truhličce? Ne. Jau. Tak já se napapkám, najdu tě a skočím dolů. Jo, už tě vidím. No, hobe! Zabij ho, zabij ho, zabij ho. Ne, je tu nějaký v Iron Brnko s Ironovým mečem, já jsem mrtvý, ha. To je potom blbý, Hop. když nedostaneš dobrý Já věci. žiju, já žiju. Mám Jo, to je dobré. dřevěný meč.
Běhám tady. Zdrhám. Já to snad ještě dám, ty vole. Jo, to by bylo dobrý. Lidí. Já nechápu, jak někdo může být na tom serveru legendární, jakože zabije, já nevím, kolik lidí potřebuje zabít na jednou. Ale dva nebo tři na jednou už je tak... nech mě bejt, ty se... Ne, už mě zabili. Jsem ale čtvrtý. Hodně dobrý výkon. Čtvrtý. Jo, podívám se, jestli něco není... Mají tady taky luxusní parkour. Aj. Který mi nejde vyskákat. Hele, jednička je volná. Tá, je taky ode mne jedničku. Kde je jednička? Tady. To je čtyřka, šestka, dvojka, trojka. Tady bude jednička, jo. Tak já jsem nej. Jsem tam? Písečný. Jo, se, hej, já jsem úplně vedle sebe. Fakt, kde? Jo, tady. To je tam zda. A už, hej, a hned je to plno. Za tři vteřiny. Jedna, jeden. Snad mi něco tam nechaj. Mám kožený brnko. Ty vogo, co to? Já nevím. Já si to vezmu do inventáře a na jednou mi to zmizí. Jo, já tě vidím, ale nemám zbraň, mám jenom kožený brnění. To nevadí. Ale asi rychle zemřu. Já nemám vůbec nic právě. Já za tebou běžím. A běží za tebou nějaký adventure. Tady schovávám. Ne, to, jo, to seš ty, nebo ne? Nejsem, já jsem schovaný. Nikdo mě nevidí. Ahoj. Víš, jak schováš svoje jméno? Držet všech. Já. Možná tě najdu. Nenajdeš. Ty krásko. Kolem mě už dochází hunger bar. Ule. Nech mě bejt. Jau! Ne! Ne. Už mě zabil. Tak já se nechám zabít, ať můžeme hrát oba dva. Když myslíš. Ale našel jsem nějakýho železný brnku, tak já se skutím dobrý. Se snažím skákat ještě ten... Parkour? Jo. Jsem dobrý. Do prčic, jsem zlej. Zase. Zatím je všechno plný. Tak já si jdu taky zaskat. Já vyskáču ani ten druhej. Do prčic. Ty jo, skoro na jeden zátah. Zátah, jo. No jako, že jsem to proskákal skoro za tebou, jako, že jsem pořád držel tlačítka. Ale ne. A to mám být dobrý v parkouru. Na tom parkouru taky štve. Že on si tam třeba někdo stoupne na tu vlnu a vůbec neskáče. Šestka skončila, můžeme se na ní napojit. Au. Co dáme? Jedničku dáme. Jednička už je taky volná. Ne, není. Ale šestku. Dáme šestku. Hop, jsem dám. Já taky. O, to je zase tuto. Jo, a jsem vedle tebe. Víš, co je dobrý? Já zůstanu tady nahoře a nikdo mě nezabije. No jo, takhle to dělá hodně lidí, ale on je problém, že tady může tiskat luk a šípy a schodí tě. Přeskočím na sousední. A nebo když máš melouny, ty taky můžeš dostat, tak můžeš vyšplhat nahoru a tam se prostě dobře kempí. Wow. Melouny? No, protože ty se tady můžou stavět. Já mám strašně mečů. Fakt. Jo. A já mám taky, ale někdo s diabrnkem a ironovým mečem. Ne, jo, iron. Počkej, až se bude, už se může zabíjet, já ho schodím. Vypadni.
Tohle je moje čestka. Nechal jsi tam něco? Ne. Nemáš náhradní ironový meč, nebo něco? Au, jenom mě se střelil. To byl Titan. Tak já ho jdu zabít. Cípně. Jo, v klíčem. Už mi zabili. Mě ještě ne. To bylo nějaký rychlý moment. No to je nejrychlejší arena, co to je. S šestkou a pětkou. To jsou vůbec stejný. Ježišmarja. To tady skáče lidí na jednom místě. Jo, to dáš. Teď to skočíš. Jo, to snad jo. Ale to je ten tvůj fanoušek, ten Phoebus. Jsem dobrý. Skáčeš? Já? Jo, ne, Noxin. Noxin neskákej. Sakra. Bude hustý, že třeba pět lidí spadne na jednou a všichni běží na tu začátečnickou vlnu. To blbý. Ne, ty krás. Maria. Já myslel, že jsem tam nedoskočil, já jsem tam doskočil a přeskočil. Jsem zapomněl zmačknout mezerník asi. Ty jsi na těch arenách si nás naklepává jak řízky. A dvojka je plná. To prčit, kašlu na to. Pojď za mnou, tady. Jdeme do... kam? Kde jsi? Arena 2. 2? Jo. To bude tamhle? Jo. Jo, takže 2. Co tam? Ježiš, no to je tuta. To je tuta. Ale zase jsme vedle sebe. Já se snažím utéct. Tyjo, my jsme pořád vedle sebe. Hele, já mám spojený start s nějakým člověkem. Já jsem se nevšiml, jak dlouho natáčíme, hele. Jo. No, to je jedno, ještě tak je tuhle, když tak ještě jednu hru a potom jsme to teda ukončili, jo? Jo. Dneska to je takový oddechový. No. Doufám, že tuto arenu vyhraje. Jenom říkám, že tuto video bude tak zítra nebo maximálně pozítří večer, jo? Nebo rád, teda buď zítra večer nebo pozítří odpoledne. To já jsem se zaplatil za nějaký lidi a oni mi vyberou všechny čestky. Mám skoro celý brnění. A mám asi milion kožených kalhot. A rychle potřebuji... Běžím pryč. Já taky. A nemám žádný meč. Jo, a jinak můžeš ničit listí tady. Neříkej. Fakt nezjistil. Jo, to seš ty. Vidíš to jméno, to jsem já, tady, dole. Nevidíš. Čeká. Ale... Tak. To se hodí, ty nějak... krásko, tady je železných mečů, vem já si nějaký. Já ti dám kalhoty. Vem si železný meče. Jo, já radši vemu všechny, aby je nikdo nedostal. A tady máš kalhoty. To jsou kalhoty, jo. Já myslím, že to jsou boty. Ještě hod na boty. Hlavu potřebuju. Já zase přeto. Ještě na hlavu potřebuju něco. Já taky. Se podíváme, co je dál. Jsou strašně dobře truhly, anebo jsou prostě normálně vidět. Ale truhla. Já se tam podívám a už tam nic není. Už mám na hlavu, kožený. Kolik máš jakoby kolik má ukazovat armory? 3,5. Já mám 4,5. To bylo nic. A už mám zlatý nohy, mám zlatý boty. Kde se nejlíp kempí? Kde? Musíš se dostat na jeden strom a na stromech jsou vždycky česty. Jo. Tak si dáme takhle všechno k sobě. Hele, vidím jméno, můžeme ho zabít. Já bych ho nešel zabít. On má dia. No jo, ale zabije nás, jde za náma. Ne, my ho zabijem. Má Ender Perlu. Jdem já na taky. Je. Banzai! No jasně, jak se musí odteleportovat. Zabiješ ho? Hajzl, kam běžel? Položil Ender Perlu, kdybychom ho náhodou zabili.
Nemáš hlad? Mám další čepice, chceš jí? Jo. Nad náma je někdo. Tady máš. Já jsem dobrý. Ne, tam. Hej, ne. Ty krávo. Já jsem umřel. Já jsem spadl. Já jsem ho zapil. Já jsem spadnul a umřel. A tak pěkný věci jsem měl. Ale já to asi budu muset... Co to bylo být? Vůbec tuto za tu, za server? Tohle ten server? No. To je Survival Games. Ale ne, jakoby... Oh. Ty vole, au, jsem taky mrtvej. Jakoby, tam... co to bylo za arenu? Tak to si myslím, že dvojka. Dvojka? No, asi jo. Normální, která je volná. Prvná dvojku zase, ta je pěkná toto. Mhm. Nebo mi neskáče ten vůl. Já taky třeba někdy zmáčknu mezerník a nevyskočí. Já tě budu spektátovat. Spektátovat? To je tak divný slovo. Jo. Oh! Dobře, seš nasián. Oh, to už nedám. Jo, jinak adresu můžete vidět zrovna tady. A budete mít i v popisku videa. Hele, jednička skončila. Ne, nechci kopírovat, to mám už. Dáme na dvojku, já chci dvojku. Zase. No na dvojce ještě 5 lidí. To je doba. Tak dáme jedničku zatím. Ne, dáme dvojku, já chci dvojku. Tak jo, tak dáme dvojku. Ach jo, tak už se zabijte, pozabijte se. Ne, nejvíc to trvá, když tam zbydou dva. Jeden poslední bitvu, jo, takže musíme dát dvojku. A musíme to vyhrát. A musíme to vyhrát, samozřejmě. I když se zabijeme potom třeba navzájem, tak prostě jsme to vyhráli oba dva. Jo, jo. Hele, když zůstaneme poslední dva, necháš mě vyhrát? Ale nemyslím si, že bychom to vyhráli do poslední dva. No jo, ale kdyby náhodou, víš co? Jo, nechal. Jo, tak dík. Aspoň na videu vidět. Ach jo. Ale nepochopil jsem, proč na té aréně 5 přede mnou utíkal chlápek s plným dia a ironovým mečem. Já jsem neměl nic na sobě, jenom ruku. No. A ještě přede mnou zdrhal. Hele, nebo možná na 5 můžem. Jo, tak to je... Ta chvilku taky volná. To nejvíc baví mě právě. Co, 5? Takový ty rychlý arénky. Teď je to to samý, ne? Já myslím, jako... No, jako, že na té aréně, ta je malá a všichni se tam pozabíjí skoro hned. Aha, tak to radši ne. No, ne. Ale oni jsou na té pece samý kempery, tak... Oni, když dostanou toho... Ale 5 je volná, tak jdem na 5, poslední, jo, to je tuto zase, no. Hele, a já mám zrovna pěkný místo. Jo. Jo, tohle je úplně bezvadný místo, toto. Tě pasíš ty? Jo. Ty jsi tak daleko ode mě, Master of Danger. Jo, je strašně daleko. Ty jak v té asi druhé aréně prej, mám houbovou polívku. Jediná věc, co jsem měl, houbová polívka. A pak mě s ní ještě zabili. Jo, aspoň kdyby si ji sníst. Aspoň kdyby si ji stihnul sníst. To bylo jenom miska. Ani sníst mě ji nenechali, hajzlové. Jo. Za to teďka vyhráme tuhle arénu. Jo. Je to náš osud. Nejlepší taktika, ale někdy se to může strašně vymstít.
ale sebrat si svoje věci z truhle a rychle skočit dolů. No a oni náhodou, jsi normální. Protože si tam rychle nabereš ty dia věci a všechny tam vymlátíš. Ale zase se ti to může vymstít, že tam skočíš a někdo tě hned zabije. Takže my radši budeme stát. Jo, tady, můžeme, budeme radši tady, no. My budeme takový srabíci a budeme tady. Dobře. Fantomas. Bo víš, co je taky dobrý? Co? Přeskočím k němu a rychle ho zbouchnu dolů. Jo, ale to je blbý, protože on trvá chvilku limit, než se může zabíjet, víš, tak on tě potom může shodit taky. Tak to na to kašlu. Cože? On mi to někdo sebral. Jo, celý brnko. Skočím dolů. Ne. Já mám celý brnko kromě hlavy. Helmy, ne hlavy. Já jsem šikovný. Už se může zabíjet? To si dělá srandu. Už se může zabíjet. Lehni. Haha. To je svině. Sakra, tady má někdo luk a šíp. Já jsem dole. Jau, já už jsem skoro mrtvej. Já umřu. Au. Hele, já jsem si někam naběh. A dostal jsem železný věci. Takže to přežijí, ne? Ale jsem zabitej. Za mnou nějaký Harry Potter. Děláš srandu. Ne, Harry, pomlčka, Potter. Ty krásko. Sakra. Jdeme ještě na jeden rychlej. Tak jo. Nějaký najdi rychle. To je 8, to je nic. Tady... Ta je arena 6, ta je úplně volná. No pojď na trojku, ta je volná. Ne, vlastně ta není volná, kde je šestka? Na druhou stranu. Ta je, tam, já tam skáču prostě. Jsem tam. Dobrý. Hele, je možný, aby mi někdo ukradl věci? Jo, může, ale... Aniž by nebyl na můj tý. Že jako hráč se může probugnout nějak k tobě, já nevím, jak se to dělá, to jsou asi nějaký cheaty nebo co. No, on to jeden udělal předtím. Prostě se k tobě probugnou. Je, tamhle je Herobrine. A nebo... Můžeš, já nevím, nebo se třeba ti to nějak divně sekne, že můžeš už hned do truhly. Vymeš si Ender Pearlu a vybereš to lidem. Víš, to se mi vůbec nelíbí. Co? Jak tady jsou samý Steve-ové. Předtím, jo. Tohle je Herobrine. Já mám hubovou polívku. Tak to jsem určitě na 100 vyhrál. Hej, tady někdo dostal z jeho začátečnický truhly celý diabrnko. Akorát helmu má železnou. Vidím. Já jsem tady dole pod tebou, tak mě nezabíjej. Jo, já už jsem si říkal, tamhle nějaký protivník jdu zabít. Mám luk, ale nemám šípy. A mám houbovou polívku. Máš meč? Pozor, někdo je nad tebou, pozor. Top. Já nevím. Možná spadnu dolů, možná to skočím. Ale chci se dostat k tobě, Geronimo! Skočil jsem to a zabil jsem nějakýho člověka. A mám jeho věc. Jak se tam sakr dostali nahoru? Ale nemám... Hej, mám Ender Pearlu. Jo. Okay. Sakra, on je schodil mečem, on jí odrazil. Tak zabiju někoho jinýho. A nějaký krysák. Zabiju ho. Kam skočit? Tam bych to neskočil, takže půjdu asi níž. Ty krásu, já jsem mrtvej. Ale zabil jsem nějakýho fantomase. Škoda, že tady nejde spektátovat jako ve hře. Tak teď se nám to povedlo, hele. Já žiju. Počkej, to je divný. Ne, to sakra, on má šíty. Já jsem zabil nějakýho fantomase. A má double kill. Hejzl. Nebo on zabil mě asi, jo? Nech mě, ty sráči. Nech mě. Au. Jeden mě trefil a už je po mně. No nic, takže asi končíme. Chceš dát ještě 4? Ne, asi už končíme, hele. Já myslím, že to byl docela dlouhý díl. Jo.
Co jsem s to užil, jak ty? Jo, určitě hodně. Přece ale... jenom je to tvým snem hrát s a natáčet s youtuberem, viď? No jo. No tak, jestli jako budeš chtít, tak to, když tak to video můžeš potom vypnout a mohli bychom ještě chvilku hrát, jak chceš. Jo, chceš... třeba. Juhu. Jak myslíš, mi to je jedno celá, já mám dneska celý den volno. Já právě ne, já budu muset odjít. Oh, do prči, tu jsem na tom červeným. Pětka skončila. Dobrý no. Super. To snad není možný, že to. Hop. Tak jo, já teda... No, ještě bych mohl skočit na to oranžový. Hop. Tak. Tady už. Senka už se nikdo nestane. Takže já končím toto video s tím, že příště se uvidíme snad u jiného videa. No, jo. Určitě u jiného videa. Pokud máte zájem si se mnou někdo zahrát, nějaký další fanoušek, tak budu rád. Jen mi napište na Skype, na Steam nebo na e-mail, bude to mít všechno v popisku videa. A těším se s vámi u dalšího videa. Zatím ahoj. Ahoj.